Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolutkár Kolektor a vítejte u pořadu Show and Tell, který se bude dnes věnovat SP Authentic 2022-23, který jste mohli vidět v posledním videu, kdy jsme otevírali box a podařil se nám tenhle krásný autopatch Quina Hughese. Nicméně nám vlastně ještě v pátek vlastně dorazily karty na přeprodej, ve čtvrtek večer tady byl Honza Laštůvka a rozbalil si 8 svých boxů. Teď si můžete podívat, co se mu tam podařilo za nejlepší podpisy. Myslím si, že velká paráda, měl tam Boldyho, Slavkovskýho a Jakea Sandersona, to všechno pouze z 8 boxů, takže to se hodně povedlo. A co nám tady nechal, pár krásných podpisů nám nechal. Ten nejlepší Future Watchman si nechal samozřejmě do sbírky, ale zbylo tady toho spoustu a vlastně v pátek nám dorazila krom poledne zásilka od Top 4 Collectors, kde byly i karty na přeprodej. Od ostatních sběratelů, co se účastnili breaků Martina, my jsme se účastnili a i Martin si něco málo otevřel, takže to, co tady před sebou vidíte, je asi přes 1200 karet SP Authentic, který jsme vlastně zvládli do večera zpracovat, což si myslím, že je velice slušné číslo. Jedná se asi teda o 800 řadových karet, my jsme několik kompletních setů, všechno je vystaveno v nabídce, ale pak vidíte velkou početnou část i insertů, hlavně teda Page Entry, Limited Red, Future Watch, Limited Red, Top Rookies, True Leaders a podobně. A tady v té přední řadě jsou ta nejlepší, ty nejlepší karty, co se nám podařilo dát do nabídky, které jsou v aukci, třeba tenhle Slavkovský a Page Entry jsme všechny označovali. Jak vidíte, mají tady prostě tenhle stříbrný tvar, tak se tam odlepuje nějakým způsobem barva. Ale když jsme se, že to bylo vepředu, ale to šlo dolů z těch karet, jo. Takže ty vypadají, že předu vypadají krásně, jenom tady ta šedá je taková občas světla a to, takže jsme všechny karty prostě označili, že mají takovou letiskovou vadu. No jako všechno, i kdyby v pořádku, zajímavé, že ty červené, ty co je jedna na box, tak ty to nemají, ty jsou úplně v pohodě. No, takže tam si myslím, že to fajn. Největší lákadlo je Martinova karta, opět zase Vancouver a je to Future Watch Auto Patch. A Andrej Kuzmenko s tímhle krásným pečem Vancouveru 20 ze 100, takže se vám sešly dvě karty Vancouveru, jejich kapitána a jejich nováčka, když teda Kuzmenko už je 27 let, tak podává skvělé výkony. Je tady hodně těch paralelek, Lukáš dostal a podobně. Když se mrkneme v rychlosti na tu spodní řadu, možná tady ještě ty limitované karty. Nechci myslím, že jsou Future Watch Green, Pule na hlavě White, Johnston, Rube Hintz do 99 a Nick Abruzzese do 99. Ten White vypadá super v té zelené, ale jinak se tady mrknem na podpisy. Retro Future Watch Ben Meyers, Nick Abruzzese, Cole Koepke. A tady tyhle trošku hezčí za mě, tak tady velký lákadlo samozřejmě Kirill Marchenko do 699, Pat Abruzzese, Jack McBain, Erik Schalgren, Pullen, Sandberg a Juuso Parsinen, což kterého jsme měli, my jsme vlastně měli Nashville v breaku, byl Parsinen na téhle retro a i na základní Future Watch, takže velká spokojenost. Pak jsou tady UD Authentics, tohle měl právě ještě Honza v breaku, nebo jako ve svých boxech a myslím, že mi psal, že je to jednak u 1100 balíčkům, takže Jonathan Quick takhle v krásném dresu, krásná karta, Elvis Merzlikins, Nick Schmaltz, krásné UD Authentics. A ještě než se podíváme na podepsané Future Watch, byly i dvě nepodepsané, Brandon Biro a hlavně Jakub Plavko, což myslím, že je pro nás zajímavá karta. A teď se teda mrkneme na ty Future Watch, které tu zbyly. Nejsou to ty top jména, i když Parsinen zrovna je fajn, je podceňovaný. A pak to je Chase Pearson, Nathan Smith, Nick DeSimone, Nick Abruzzese, ten je po třetí, a Pontus Holmberg. Takže těchto šest Future Watch si můžete doplnit vy, kteří sbíráte třeba celý ten set, myslím, že Parsinu nějaký potenciál určitě má.
Karty najdete teda v sekci tržiště na webu, myslím si, že tam bude SP Authentic od dalších sběratelů, takže máte určitě z čeho vybírat. My si dáme soutěž jako v každém videu, soutěžíme o Box Upper Deck Premier 2021-22 v hodnotě 6000 a proto, abyste ji získali, stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Za odpovědi získáte jeden hlas do závěrečného losování, můžete zvýšit své šance na výhru a odpovídat na otázky ve všech videích, které vydáme vlastně od začátku října do konce prosince tohoto roku. Za každé video pak máte jeden hlas, kdy se vám sčítají a máte tak větší šanci, že vás vylosujeme a získáte tenhle box pouze za odběr a komentování, což si myslím, že je docela fajn. Tak jsme se v rychlosti podívali na SP Authentic a já se na vás budu těšit u dalších videí, budu se na vás těšit na webu, jak budou postupně tyhle karty mizet. A to je ode mě vše, mějte krásný víkend, ahoj.